Krásný dobrý den, milí diváci. Vítejte u dalšího rozhovoru. A já bych dneska moc ráda představila skvělou ženu, která je tady pro ostatní, která sděluje svoje know-how a myslím si, že to dělá moc dobře. A to je Andrea Holasová. Andrejko, vítejte. Zdravím. Děkuji za pozvání. Já jsem viděla vaše video Zvýšené vibrace planety a ne když země zpívá. A musím říct, že mě to vaše podání bavilo. A tak jsme neodolali a pozvali si vás na rozhovor. Děkuji, děkuji. Když koukneme na vaše webové stránky www.kodyaltea.cz, tak je tam obrovské množství činností, ze kterých si diváci můžou vybrat, jak se k vám přihlásit na konzultaci. Chtěla byste za vás vypíchnout to nejdůležitější, co je pro vás srdeční záležitost? Tak momentálně pro mě srdeční záležitost malování, jakože malování obrazů, takže to je pro mě úplně teďkon v topu a to si ale spíš jdu tak jakoby sama pro sebe, než ale samozřejmě i pro klienty. Jsou tam obrazy na objednávku nebo občas, když už nemám kam to dávat, tak to prostě lupnu na Facebook a je to během chvíle pryč, tak zase pak mám místo, kam ty obrazy můžu dávat, anebo si klienti objednají. Ale to je jakoby v tuhle chvíli je to pro mě úplně top prostě, ale pro mě, jo, takže tak, no. Altea, kódy Altea, co to znamená? Hele, to je zvláštní. Já když tenkrát jsem, to je jako hodně zajímavý příběh. Já když jsem tenkrát kamarádka za mnou přišla, že chce rozjet z kliniku a že hledá název. A tak jsem se na ní napojila a neustále mi chodilo Altea, Altea, Altea. Tak jsem jí to volala, říkám, hele, Myši, tady máš Altu. A ona mi říká, hele, já to vůbec necítím. A já říkám, ne, teď to je úplně boží. A ona, no tak jestli je to boží, tak je to asi tvoje, protože já s tím vůbec nesouzním. A říkám, aha. A pak jsem šla k Alence a říká mi, Alenko, já jsem, tu story se mi vyprávila a ona mi říká, ne, to Altea je fakt tvoje, to je tvůj druhý domov. Takže takhle pak už jako nebylo vůbec co řešit a prostě když jsem se do toho pustila, tak protože ze začátku to bylo pro mě těžký vystupovat jako Andrea Holasová vzhledem k tomu, že si člověk bál, byl nejistý, takže ani ne tak před rodinou, ale před širším okolím, před známými, před kamarádami. Takže tam to bylo jako pro mě těžký vystupovat jako Andrea Holasová, takže prostě schovat se za Alteu bylo jako v jednu chvíli docela, se to zdálo jako dobrý nápad. Každopádně tu Alteu vnímám velmi, velmi fakt jak svůj druhý domov. A dokonce, protože někdo se mě ptal už několikrát, co to je ten význam Altei, tak upřímně nevím, ale bylo mi řečeno někým úplně náhodným, že Altea je výraz pro, jakoby je název staré duše, že to je výraz pro starou duši. Jestli to je pravda, nenapojovala jsem se na to. Takhle to vzniklo. Nic víc bych zatím nehledala. Byla to náhoda. Andrejko, co vy vlastně děláte? Když k vám přijde člověk na terapii, tak z čeho všeho si může vybrat? Nebo jako, jakou roli vy tam... V jaký roli vy tam působíte? Hele, v podstatě, když... Já jsem i natočila video, jmenuje se Vesmírný brouk pitlík, protože já mám fakt pocit, že svým způsobem dělám všechno, ale je to o tom, že prostě přijde ke mně klient, já se na něj napojím a pokud nemá vlastní téma, tak já prostě udělám to, co je potřeba, co mi řeknou průvodci, co mi řekne duše. Pokud má klient vlastní téma, jede se vlastní téma, ať už je to prostě pročištění prostorů, ať je to práce s minulýma životama. Lidi hodně chodí, chtějí čistit rodové linie. Tady si myslím, že jakoby v určitých chvílích ulítávají, protože... Já si myslím, že si lidi vůbec neuvědomují, jak velmi náročný proces to je, nejenom pro ně, ale právě pro celou tu rodovou linii a pro jejich okolí. Měla jsem případy, kdy jsem vyčistila rodovou linii, teta onemocněla, maminka spadla ze schodu a podobně. Živá na to fakt není vůbec žádná prča. A je to ale fakt i jakoby hodně silný energetický proces. A lidi vesměs, jo, oni to mají tak postavení, takže... Hele, jo, to potřebuješ vyčistit rodový linie, proto se ti to děje, jo? Takže lidi přijdou, já chci vyčistit rodový linie. A já říkám, no podívejte se, ale to, co se vám děje, vůbec nesouvisí s vašima rodovýma liniema, jo? Takže je to tady takový, jakoby, nějakým způsobem zprofanovaný, budeme, pojďte, půjdeme čistit rodový linie. Ale já to tam jako úplně nevnímám, že po každý je potřeba čistit rodový linie.
Ale samozřejmě dělám všechno. Co miluju, je práce s kamenama, propojování kamenů, to vkládání těch konů, nebo respektive otevírání konkrétního kamene pro konkrétního klienta. Hele, tam je toho tolik, já vlastně ani nevím. Tam prostě, když za mnou někdo přijde, že něco chce, tak já asi vlastně ani neřeknu, že ne, protože nevím. Nevím. Já vždycky se zeptám nahoře, jestli tohle můžu dělat. Vždycky to je se souhlasem té duše. Vždycky. A ona mě vede. Tak ať už jsou to prostory, ať jsou to přísedlí, nebo entity, nebo já nevím, někdo tomu říká přísedlíci, asi proč ne. Takže hele, cokoliv. Já vlastně jako úplně nevím. To, no. Mně se na vašich webovkách líbil moc takový ten příběh, že jsme jako duše a dřív jsme byli napojeni přímo na duši, ale tím, jak jsme získali nějaké zkušenosti, jestli víte, o čem mluvím. Vím a už si to moc nepamatuju. Asi vy se taky napojete, takže víte, že prostě to člověk napíše v napojení, i ty videa točím v napojení, takže já si pak musím jít poslechnout, abych věděla, o čem mluvím. Takže jestli budeš tak hodná a připomeneš mi to, co jsem tam hezkýho psala. Že tím, jak jakoby duše má nějaké zkušenosti a nějakým způsobem si prochází některými věcmi, tak se odpojuje od sebe a získávají a tvoří se tam bloky. A že vlastně vaší práci je ty bloky jako detekovat, rozpustit, protože čemu se chci dostat? Můžu do toho vstoupit? Určitě, pojďte. Jo, protože rozpustit je super slovo, ale to je až finále. Já už jsem to, já jsem natáčela v neděli, v sobotu video, který nakonec neproběhlo. Nakonec jsem ho tam nedala, protože to video bylo o mně pro mě. To jsem zjistila později, to je jedno. Ale i tam jsem právě, tam jsem říkala, že spousta lidí, nebo tady je takovej boom, že pojďme a odstraňme příčinu. Nebo odstraňme následky, jo, nebo rozpustíme ty následky. Ale tady je potřeba si uvědomit jednu věc, že pokud se ta příčina nevyřeší, tak nebude nikdy moc být odstraněna a natož následky. A nebo to bude jenom na velmi krátkou chvíli a ta příčina se vytvoří znova. Jo, a bude, jo, já to vždycky přirovnávám, že prostě já potřebuju vodu, chodím se džbánem, s prasklým džbánem pro vodu. A ve chvíli, dobře, jdeme řešit příčinu, proč je pořád mokrá podlaha. No ok, tak já vyhodím džbán. Já odstraním džbán, protože džbán způsobuje vlastně mokrou podlahu. No jo, ale já potřebuji vodu. Takže kolikrát si tady tím člověk způsobí jakoby ještě horší problémy než na začátku. Takže pojďme najít příčinu, ta se musí vyřešit. Jo, takže opravím džbán a je to vyřešený. Následek se vlastně odstraní, rozpustí sám ve chvíli, kdy já naleznu a vyřeším příčinu. Jo? Už tam nebude voda na té podlaze. Skvělý doplnění. Moc děkujeme. A vy vlastně říkáte, že každá bytost, každý člověk má právo nebo by měl, může žít v radosti, v lásce, v hojnosti, ale někde to většinou drhne. To úplně neříkám. Pojďte do mě, pojďte mě opravit. Co já říkám je, že primárně jsme sem přišli naplnit svůj život radostí. Žít v té radosti. Ano, to je to, oč tu běží, když bych to měla říct. Ne být či nebýt, ale být v radosti a žít svůj život v radosti a v lehkosti. A k tomu se postupnými kroky dopracovat. Jo, žít čím dál tím víc v lehkosti, v radosti, což samozřejmě souvisí s nelpěním a tak dál. To, že každá bytost tady tímhle způsobem může žít, to není pravda. To z mého pohledu nemůže být nikdy pravda, protože tady jsou určitý plány a potřeby duše. A zrovna tak, jako jsem x lidí přišlo teď se nějakým způsobem probudit, zvědomit si ty věci a tak dál, tak jsou tady lidi, kteří přišli pouze si tady něco odžít v té hmotě a tak dále. Jo. Takže ne každý tady může mít život naplněný radostí a žít ho v lehkosti. To určitě ne. Ale co se může, je, zase jsem na tom točila nějaký video, nastavení duše.
Duše má základní nastavení a pak má vedlejší nastavení. A s tím nastavením se dá hejbat. Dám příklad. My půjdeme sem na zem a já mám nastavenou finanční hojnost od 20 do 80%. A mám nastavenou fyzickou stránku jakoby nemoce od 20 do 60%. A vlastně já sem přijdu a během toho života já si vlastně hejbu s tím, jak já to budu mít nastavený. Takže spousta lidí je třeba nemocných a chudých, když to řeknu takhle blbě. Jo? Ale přitom by bej nemuseli netolik. Takže oni vlastně tam pak díky té práci na sobě, tak my vlastně dokážeme stáhnout, kde máme ty finance na 20%, je můžu poslat třeba až na těch 80. A to samé, co se týče nemocí, já z těch 60 to můžu stáhnout na 20. Samozřejmě, že tam jsou jakoby ještě další podsekce, že tam je nemocnost jako taková, fyzická schránka těla a tak dál, ale budou tam i různý druhy nemocí a tak dál. A i co se týče té hojnosti. Takže za mě asi takhle. No, co se teďka děje aktuálně? Jaký jsou teďka energie, nebo co se teď řeší? Jaký jsou podmínky? Hele, tak co, teď já jsem navnímala a říkám v tom videu, to bylo bohužel nepřišlo na světlo světa. Teďka on byl koridor zatmění, který vlastně byl od novoluní do úplňku. A tam se mi ukázalo, že doslova do písmene dochází k osvícení, ale v pravém slova smyslu, že jsme osvicováni a následkem toho proběhne osvícení. A to osvícení zase proběhne jakoby docela masivně, se mi tam teda ukazovalo. A bude to ve smyslu rozpomínání se duší na svoji podstatu, na své dary, na své talenty, na své schopnosti. A bude to probíhat i u lidí, u kterých doteďka to bylo takový buď v nějaký míře nebo ve velmi malý míře. Takže i těmhle s těm lidem najednou začnou věci, začnou pochybovat, přestanou dávat smysl a vlastně začne to být takový pro ně zmatený. A to je to, kam my teď míříme z mého pohledu, co já vidím, je velká, velká zmatenost, která tady bude trvat. Vidím to minimálně rok, no. Minimálně rok. A jak jsem v minulém videu, před minulým, jsem říkala o té kapsli časové, co se otevřela, kdy nám sem pouštěli strachy, tak vlastně ty strachy zároveň, to souvisí s tou inkvizicí, ale je tam ještě přidaná hodnota a to toho, jak na začátku tady byla ta kometa, na začátku roku kometa svědomí, tak ta vlastně otvírala v lidech svědomí. Buď se přijalo, nebo se nepřijalo. Ten, kdo ho nepřijal, tak děj se vůle boží, ten, kdo ho přijal, tak se právě v těchto okamžicích se čistí. Takže lidem to vyhazuje strachy, různý výčitky, ale jakoby nejenom nereální, ale takový jakoby zvláštní, divný, tam, kde bychom nečekali. Já to říkám, že to je takový, to je nějaký čuchací pes, který prostě najde úplně tu nejniternější bolest, tu výčitku, ten strach a prostě to vytáhne ven. A podle toho, jak ty lidi to zvládají zpracovávat, tak buď ten strach zvládnou zpracovat ještě v sobě, anebo se jim opravdu pustí do reality. Prošla jsem se tím teď vlastní zkušeností, takže vím, o čem mluvím. Není to jenom takový, že bych tady halabala něco házela. Dva měsíce si s ním tady jakoby hraju. Takže z mýho pohledu přichází velká zmatenost. Jinak ten strach bude kumulovat 11.11., co se spustilo někdy koncem srpna, pak se to bude postupně uklidňovat. Ale právě následkem toho jakoby rozpomínání se těch lidí, tak bude docházet k té zmatenosti, protože oni opravdu budou velmi, velmi, velmi zmatený. Nebudou vědět, co se děje, proč jako vždycky jsme dělali, jako vždycky, proč už to vždycky neplatí, aha, a tady je něco jinak a nebude jim to dávat smysl. Ale mě to smysl dává, protože jsme si tímhle s tím prošli všichni. Jo, i co jsme prostě někde už teď, tak ale na začátku jsme to měli stejně, že jo. Na začátku jsme taky jakoby začali a hodně pochybovali, jestli nejsme magoři, jestli se nám to nezdá. Jo, teď rodina v okolí vám řekla, jsi zbláznila, jako co to vidíš, jak kde to vidíš a takovýhle věci. Jo, to je jako právě, ještě se vrátím k tomu osvícení, to se mi stalo někdy v průběhu těch 14 dní, že jsem venku byla, kouřila zavřený oči a normálně se bleskalo. Normálně se mi rozsvěcela obloha a vůbec jakoby žádný blesk, žádná bouřka, jenom jsem prostě viděla, pořád se rozsvěcela obloha a nikdo to neviděl, ne, jenom já. Takže co na to říct? Asi takhle.
Můžu potvrdit, je to pár dní zpátky, co jsme si i s naší jako úzkou skupinou lidí taky říkali, že vidíme venku blesky a nevěděli vlastně jsme jako o co jde. Fakt? Tak to je super. Tak to je super, protože v mém okolí jako nikdo, cože, jaká bouřka tady žádná není. A ona fakt nebyla, jo. Tam vítr ticho, žádný déšť, žádný hromy, jenom prostě se mi rozsvícela pořád před očima obloha. Já jsem si teda v první chvíli myslela, že jsou to mimozemštění, tak jsem měla radost, ale jsem si říkala, že se mi nepropásla. nebyli to kluci. Tak bylo to nějaký, a právě následkem toho, pak když jsem se napojovala, co vlastně přináší ten koridor zatmění, tak mi přišlo osvícení a hned se mi ukázala tahle ta moje zkušenost s těma nebleskama, kdy to osvícování tam fakt docházelo. Ale a ještě mi jako ze zora tak jako, ale osvícení. Jako, a právě i mi bylo řečeno, pak jsem psala rychle aspoň na Facebook příspěvek, ať jdou lidi ven na měsíc, ať se nechají opravdu osvítit tím měsícem, že to bude mít velký jakoby grády a velký rozsah, přesah pro tu duši, že to je určitě potřeba, určitě dobrý, plus meditace v ten den samozřejmě. Ale účinek toho úplňku se mi ukázal, že byl velmi silný jako 3 dny, takže možná, že ještě dneska to tam jako trošku jede. Úplněk v bíku byl, jestli si správně vybavuju, že jo? Já jsem bík, takže. No, Andrejko, co byste poradila? Někteří diváci už se tím prošli, ale někteří třeba teď zažívají ty pocity, čím byste si prošla na začátku té cesty. Co vám pomohlo se sklidnit? Hele, já jsem měla kolem sebe lidi. Já jsem tady v tom fakt, oni... Když to řeknu, tak jako protože jsem fakt takhle nazývána kamarádkou, mi říká, že jsem magor. Ale opravdu, protože jak jsem asi bík, tak já jsem se opravdu do toho vrhla po hlavě. A já každých 14 dní jsem chodila na nějaký konzultace, na nějakou terapii. Hodně jsem četla, pořád jsem četla, koukala jsem na videa. Ale hlavně jsem se sebou pracovala, prostě jsem měla neustále dotazy. A cokoliv se mi dělo, tak prostě jsem chtěla vyřešit. Nebylo mi dobře, tak prostě jsem hledala vždycky tu příčinu. A samozřejmě v té době jsem ale jakoby neměla, nic se mi ještě neotevíralo. I když já to měla jakoby od malečka, my jsme taková rodina, v tomhle tom, jakoby jsme všechny ženy v našem rodě tímhle způsobem hozený. Takže maminka nás od mala k tomu vedla. Ale pak jsem se jakoby odpojila někdy ve 20 a šla jsem si cestou biznesu a vrátila jsem se k tomu vlastně ve 40. A už jsem věděla jakoby samozřejmě, kde můžu navázat, ale žádné schopnosti a takovéhle věci jsem vůbec neměla. Takže to se vlastně všechno začalo ve mně probouzet a začaly mi ty věci chodit, až když jsem se vlastně jakoby začala hodně čistit a až když to prostě nějakým způsobem jsem se já jakoby posunula dál. No. Každopádně u mě byla velká výhoda v tom, že já jsem věřila, jako fakt věřila, jo. Já o tady věcech vůbec nepochybuju, ale vůbec nepochybuju. Pro mě to bylo, mě to dávalo jasný smysl a já jsem tam neměla vůbec žádný pochybnosti o těch věcech, o tom, co se děje a co se jako, a tak dál. Občas jsem samozřejmě měla pochybnosti o sobě, jestli já jako mi nehrabe, jo? Jestli opravdu to může takhle, jako, ale ve smyslu, jestli já jako to opravdu můžu vidět, jo? Že to vidí, ostatní bylo pro mě legitimní, ale jestli jako, že fakt já. Jo? A jak říkám, šla jsem prostě dál, šla jsem za tím, co mě uklidňovalo. Teď bych ze své pozice, teď jak to mám, bych lidem doporučila, aby opravdu meditovali, aby se sklidňovali, aby navštívili někoho, pokud mají nějaké dotazy, aby prostě spolupracovali, protože tak to je, jako nic jiného mě jakoby v tomhle směru nenapadá. Jo? Pokud prostě je strachy převálcujou, tak se nikam nepohnou. To je celý. Jo? Ale mám zase klienty, mám dlouhodobý klienty a ty vidím, jak se jejich život mi mění před očima, i jim. A oni prostě to je něco naprosto úžasného. Pak mám další klienti, který tomu jakoby věřej, ale jako podvědomí to tam dost blokuje. A pak mám klienty, kteří přijdou jenom, když něco jakoby potřebují. To není nic špatného, jo. Ale prostě mám problém, holasová, jednou, dvakrát, jo, dobrý, já už to mám vyřešený, nepotřebuji. A přijdou za půl roku. Každý máme svoji cestu.
Jo, jak jsem říkala před chvílí, ne všichni tady jsou proto, aby se probudili a aby tady prostě levitovali na obláčku. Prostě tady jsou i lidi, kteří to používají jako pomůcku, aby si ulevili, ale dál si budou žít prostě tak, jak si přeje jejich duše. A pak jsou tady lidi, kteří, a to mám taky zkušenosti, bohužel, bohu dík, jak to nazvat, nevím, ale že třeba někdo blízký mým klientům má hodně ošklivou nemoc, ať už je to rakovina nebo cokoliv, a umírá. A prostě ta rodina se mu snaží pomoct, nic nepomáhá a dobrý, zkusíme ho hlasovou. A já říkám, tak se zeptejte maminky nebo tatínka, jestli budou souhlasit, já s nima budu pracovat. A oni mi třeba řeknou, proč by neměli souhlasit. Já říkám, no to je úplně jednoduchý, podle toho poznáte jejich plán duše. To prostě já tady pro ně nemusím být připravená a oni to tady to vůbec nemusí mít ve svém plánu. To, ale je pravda, že taky jako nad tím zůstává rozum stát, že prostě někomu nabídnete, hele, tak zkusíme, za to nic nedáš. Ne, já nechci. Ne, prostě ne. Ale jako striktní ne. Takže tady podle toho, jak já vlastně tak vidím nebo pracuji s těma lidma nebo s klientama nebo s pozoruju okolí, tak stačí fakt jenom pozorovat a člověk ví, jak to ten daný člověk má, čím si prochází, kam směřuje, vlastně co ta duše potřebuje, kam ho vede. Jenom na základě odpovědí, na základě jeho reakcí, ale to asi víme všichni. Jo, můžu potvrdit, a známe to asi všichni, že když se rozvibruje, otevře nějaký blok, který je zrovna jako aktuální, který si řešíme, který právě hledáme tu příčinu, jak z toho rychle ven, tak pomáhá jenom to všechno pustit, nebo takhle, teď jsem řekla špatně, ale mě osobně pomáhá to jít do sebe, sklidnit se, navodit si ten meditativní stav a nic jiného vlastně se mi zatím neosvědčilo. A mně se osvědčilo spoustu věcí, já si umím ty věci hodně nahlídnout. Já kolikrát mám pocit, jako když jsem dvakrát, jo? Že vlastně už během nějakého rozhovoru nebo během věcí, co se mi dějou, tak prostě už dokážu hned to tam, aha, takhle to máš, tady proto to máš, takhle proto se ti to děje, hele, jak ty přemýšlíš, proč si tohle z toho řekla takhle, jo, možná, že by někdo fakt jako magor, ale měla jsem osvědčený věci, které prostě jsem si dokázala i jakoby sama za chodu, za pochodu vyčistit. Ale poslední ty dva měsíce a poslední měsíc, co se mi dělo, tam mi nepomohlo vůbec nic. Já byla úplně v šoku. Já jsem byla zoufalá, zoufalec. Já byla, to bylo to, jsem v životě nezažila. To jsem v životě nezažila a jediné, co mi pomohlo, bylo meditace. Ale jako opravdu, to bylo jediné, co mi pomohlo. Já, která tam jsem takhle v tom stavu, tak já se tam půl hodiny dostávala. Když jsem se tam konečně sklidnila, já jsem třeba meditovala i hodinu a půl, vylezla jsem, byla jsem v pohodě, sklidněná, všechno skvělý. Po dvou hodinách jsem šla meditovat znovu, protože jsem, to bylo normálně skoro na sebevraždu, já jsem úplně, a teď jsem ještě sama si to nahlížela a já říkám, tyve, co se to tady kurňa děje, teď tohle vůbec není ani moje, teď co to je, hele, bylo to šílený a jako, nevím. Jestli tohle z toho prožívá víc lidí, tak teda opravdu klobouk dolů, tohle z toho, to je síla. Je to síla, fakt jsem tohle z toho ještě nikdy nezažila a ty strachy, já jsem teda varovala, že to bude šílený, že to bude hodně těžký, ale že to bude až takhle těžký, nebo víte co, oni mi kolikrát jakoby ty věci si prožiju, abych prostě věděla, jak se cítí klienti. Jo? Mě už se to úplně nelíbí, já už jsem tam nahoru jakoby říkala, že bych ráda tuhle cestu jako ukončila, že nepotřebuji mít všechno vyzkoušené, abych věděla, jak se klienti cítí, ale tohle teda byla jako zkušenost k nezaplacení. To jako... A když mi dneska někdo řekne, že má psychické problémy, nebo že je ve stresu, nebo tohle, tak dřív to bylo takový, je, no jasně, no, ale teď... Okamžitě vím, která bije a úplně samozřejmě s tím klientem jednám jinak, takže asi jsem to i potřebovala. Můžu potvrdit, nebo my tady všichni můžeme potvrdit, že to opravdu bylo náročné období. Co se aktuálně teďka děje s planetou? Je tam u ní nějaká změna? Mně se ukazuje, že dochází jako k velký změně, za prvý teda, co já vidím, je voda. To už jsem říkala i v nějakém videu, že jsem přesvědčená, že brzo bude v Africe voda, jakože to budeme koukat. Jo? Manžel mi říká, no já prosím tě, ty tvý praskliny, to je za miliony let. A já říkám, no prosím tě, ty tvý historici zase. Takže
A si myslím, že to tak dlouho trvat nebude, nevím, jestli se toho dožiju, ale bude to velmi brzo z mýho pohledu, kdy opravdu se budou objevovat různé trhliny a bude se tam tvořit voda a tak dále. Takže já osobně si myslím, že co se týče té planety, tak tady dojde ke změně vlastně struktury vody a i struktury vzduchu, co se týče kyslíku. Ukazoval se mi vzduch, že bude řidší a že budeme větší podstatu toho kyslíku, který my potřebujeme získávat z vody. A když jsem s tím pracovala, teď já nevím, jestli to bylo loni nebo letos, těžko říct, tak se mi ukazovalo, že ta voda se bude přenastavovat 20 let, že vlastně do 20 let, že opravdu tady dojde k výraznému úbytku kyslíku ve vzduchu a že si to budeme doplňovat z vody, že to půjde přes vodu. A následkem toho se nám samozřejmě mění i naše fyzická těla. Dochází k přenastavování. Takovýhle informace mi přišly, takže... Pro někoho to může znít jako podnět k otevření strachu, ale milí diváci, určitě se nemusíte obávat. Hele, to je za prvý, to je jasný. Jo. Už v minulém videu mě paní psala, že jakoby straším lidi a že, nebo byla teda jenom jedna naštěstí, což mi udělala radost, ale že jakoby straším lidi a že je nějaký nepsaný pravidlo mezi učitelem a já nevím kým a že prostě takhle se člověk jako chovat nemá. Ale já prostě absolutně nevidím, proč by mi ty informace přestanou posílat, když je nebudu dál lidem zprostředkovávat. Mně se ukázalo, zrovna není to tak dlouho, pár dní zpátky, jsem si nahlížela podstatu závazku, zavázání se. A vlastně to i s tím souvisí. Takže ve chvíli, kdy já přestanu lidem zprostředkovávat informace, kterými posílají a dokonce opravdu někdy to, já se napojím a jedu video a prostě co má zaznít, to zazní, když mám kolikrát připravený svý témata, jedu to zvolej, já nikdy nemám žádný papíry nikdy. Jo. Takže to, co oni mi pošlou, se ty lidi mají dozvědět. A vždycky v těch videích říkám, že mým cílem není nikoho vystrašit. Pokud ten strach tam naběhne, tak jedině je to další krásný nazrcadlení toho, tady je někde strach, je potřeba s tím popracovat, protože bude blokovat. Ale není to rozhodně můj cíl někoho strašit. To jsou informace, které můžou lidi využít, použít. A já nebudu, a vlastně je to i o zodpovědnosti. Já mám zodpovědnost za to, co říkám, ale nemůžu mít zodpovědnost za to, jakým způsobem lidi přijmou ty informace, nebo jak oni si je vyloží. Jo, a není nic jednoduššího, než pokud mají pocit, že holasování vyvolává strach, jít si pustit krásnou meditační hudbu a prostě na celou holasovou zapomenout. To je úplně jednoduchý. Jo, já je přece nenutím, aby se na moje videa koukali nebo a tak dále. Jo, takže určitě to není o strachu. Babička vždycky říká, kdo je připraven, není překvapen. Vy jste i krásně mluvila o procesech čištění fyzického těla. A to si myslím, a i to cítím, že možná se vyjadřuji trošku jinak, ale já vám to dořeknu, že spousta lidí teďka najíždí na tu vlnu, protože ono to vlastně fakt postupuje ze zhora dolů, že jo, po vrstvách. A někteří lidé už začínají cítit některé fyzické potíže a jdou třeba k lékaři a ten jim řekne, že jsou zdraví, že vlastně se nic neděje. Řekla byste nám k tomu, prosím, něco trošku víc? Proč jako to proč, vlastně je? Proč, no, protože to je na energetický úrovni. Ty problémy jsou v energetických rovinách a to je to, co říkám vždycky, že prvotní je energie. Úplně prvotní je energie. Jo? Představte si, jak bych to vysvětlila, aby to bylo líp pochopitelný. Voda, skupenství vody. Úplně nahoře někde v prostoru máme vlhkost v podobě krystalků ve vzduchu. Potom bude nějakým způsobem pára. Potom bude mlha. Potom bude nějaká jakoby poprašek. Potom bude déšť. Potom bude voda, hladina. A potom bude led. A vlastně prvotní nahoře ta vlhkost je ta energie, ta úplně prvotní. A takhle to přesně padá dolů a ta hmota je dole ten led. A takhle v podstatě všechno se děje prvotně a postupně to propadává dolů, až to projde do toho ledu, až se to přemění na ten led, vlastně co se týče dimenzí a tak dál. Takže tímhle tím způsobem vlastně fungují energie. Jakoby
z vlhkosti do ledu, do té hmoty. A všechno se děje tady v té vlhkosti, takže veškerý ty bloky, zátěže a tak dál. A záleží na tom, kolik věcí se k tomu nabalí, jak si ta duše naplánovala, co si tady všechno vyčistí, co kdo v nás spustí a tak dále. Protože tady je spoustu spouštěčů, spoustu aktivátorů a samozřejmě x bambiliony v nás a hodně je to z prenatálu. Takže tímhle tím způsobem ty bloky jsou tady a buď my dokážeme v nějaký rovině s nima pracovat, že si je dokážeme nacítit už jenom tím, ale to zase neumí každý, to jako pojďme si říct, že prostě cítí, že se něco děje, že prostě reaguje divně, nebo tady to tamhle z toho. Takže když se s tím pracuje, ještě než když to spadne do té hmoty, tak se to dá krásně zachytit, že to do té hmoty nespadne. Ve chvíli, kdy už je to v té hmotě, kdy to je v tom ledu, kdy už to máme ve fyzických tělech, tak vlastně tam je potřeba, a protože to způsobila tenhle ten blok, ta zátěž, tak vlastně je potřeba zase jít postupně nahoru. A to jsou ty vrstvy, co říkám klientům, že postupně, že to není o tom, že holasová mi pomohla a tři léčitelé přede mnou ne. Ne, je to o tom, že tam bylo přesně těch 10 vrstev, ty léčitelé udělali tajty a já jsem udělala ty poslední dvě a bylo to takhle a jsem za Boha, jo. Ale zrovna tak to bude v obráceně, kdy já prostě se tady budu crcat s 10 vrstvama, pak hele, ta nepomáhá, půjde k někomu jinému a ten to udělá za poprvý. Přesně takhle to funguje. Takže tam je potom potřeba se podívat na tu příčinu, nalézt příčinu, vyřešit příčinu. A těch příčin samozřejmě je habakuk. Jo? Ale zase, a zase těch příčin je to jakoby X a my můžeme mít v současném životě třeba připraveno, že vyřešíme jenom 4. Tím pádem se z 80% cukrovky dostanu na 30% cukrovku, ale stejně ji dál mít budu, protože si to ta duše přála. Vyléčila jsem, uzdravila jsem všechny 4 příčiny pro teď, dál s dalšíma už se hejbat nebude, protože to má prostě duše nějakým způsobem jinak naplánovaný. Takže to, že, a já jsem si tím prošla taky, a manžel ten byl v jedno období, ten byl úplně vyřízený, že mi je pořád zle a já mu pořád říkám, já se ale čistím, to je prostě, to takhle migrény, exémy, pak roka půl průjem, v kuse, to bylo šílený, já byla, a tak vždycky, abych mu dělala radost, tak jsem šla k doktorovi, přišla jsem s papírem, že jsem naprosto zdravá, naprosto, já říkám, jo, pak uši mě půl roku bolely, šílený, prostě byla jsem, ne, nic, prostě nic, ne, jsou to příčiny, jsou to energie a přesně jsem věděla, že stačí, abych prostě vyřešila, našla tu příčinu, nebo respektive Alenka, protože já na sebe nedohlídnu, takže já mám takovýhle moje zlatíčko, ke který chodím každých 14 dní a vždycky tam jdu s takovýmhle bambilionem věcí, protože, že jo, to bych nebyla já, takže všechno připravený. A my to tam potom dojedeme. Jo? Včera jsem tam šla s takovýhlema ušima, včera večer jsem tam zrovna byla pod rána klid. Jo? A to není na fyzický rovni, to je na energetický. Ale co bych velmi ráda řekla, a je velmi důležité, abychom se starali o naše fyzické tělo, nebo o naše tělo. My se vůbec vlastně, já jak je člověk zblblej z těch energií, tak jako potřebuji rozlišovat energie, fyzické tělo, hmota a tak dál, ale jako upřímně se mi vůbec nelíbí o mým úžasným těle mluvit jako o fyzickém těle, jo? Je to takový dehonestující. Takže je potřeba, abychom se krásně starali o naše tělo, ať už je to stravou a dopřávali mu, co potřebuje a koupila a tak dál, tak já opravdu v těch videích nabádám klienty, aby chodili pravidelně na masáže. Z mého pohledu ideální je šiacu, protože tam se zase i v tom fyzickém těle zase pracuje s těma meridiánama energetickýma, které jsou vlastně v návaznosti na orgány a tohle je něco, co já ze srdce doporučuju a tam chodím taky každý 14 dní, zrovna tam jdu zítra. Takže je potřeba se starat o naše těla. Prostě určitě jako jo. Je něco, co byste teďka chtěla divákům říct? Nebo co dokážete jako stáhnout ze zhora? No dobře. A přišlo, no protože to jako to uvidíš. A mně přišlo, že jsou lidi líní a pohodlní, že mají začít něco dělat. Ale jako směrem k sobě, já to nevidím jako by nějak politicky, to tam vůbec takhle nevnímám, ale jakože je spousta pohodlnosti mezi lidmi a že se vymlouvají. Že tam je hodně výmluv pořád a hledají proč ne a proč to nejde.
Tohle z toho mi tam teda přišlo. Ale jako nemyslím si, nenazvala bych to tak, že to je konkrétně pro diváky cest k sobě. To bych takhle jako fakt ne... Já bych to vzala jakoby všeobecně, když už bychom to takhle měli nějak jako... Tak jako pro všechny, jo. A samozřejmě, že to se týká i mě, takže vím to. Se týká každýho, že jo? Protože jo. Když vidíme problém, a tak se nám kolikrát do toho nechce, že jo? Do toho píchnout, protože víme, že to potom... A pak přijde situace, kdy se zhora řeknou, nechceš, no tak my ti pomůžeme, abys musela. No, dvakrát tolik. Já to na tuhle akci nazývám nedáš, dostaneš. Jo, přesně tak to je, no. Takže je to tak, fakt to tam vnímám, jako pořád se mi tam ukazuje, jako že se lidi pořád za něco schovávají. Že tam nejsou k sobě upřímní, ale... Teďkon ta zmatenost, já si myslím, že ona to tam pěkně jako pročistí, protože ty lidi, jak budou zmatený a nebudou vědět, co, tak oni se začnou, jo, to je vlastně pravda, no, mi to tam přišlo, že vlastně ve chvíli, kdy ty lidi budou takhle zmatený, jako i my, jo, všichni, a já jsem se tím prošla v sobotu s tím videem, to byla jako velká zmatenost, a tak oni vlastně si přestanou hlídat. A přestanou se hlídat, chtít být dokonalý a mít to všechno perfektní. Oni na tohle to už nebudou mít čas, prostor a ani energii, aby si hlídali svůj tvář, svoji pózu. Jo? Která tady ještě pořád samozřejmě jakoby... A to máme takhle jako všichni, že jo? Jako občas do toho stejně každý spadne, ale jako co? Tak jsme lidi. Co my jsme tam nespadli? Je to, souvisí to s tématem o tom přijmout zodpovědnost za svoje tělo, za svůj život, celkově za bytí tady na té planetě? Jako samozřejmě, ale mně se to jakoby teď neukazuje, jako že to je v souvislosti s tím, s tou zodpovědností. Ale jako ve smyslu... se tam ruší nějaký starý program. Takový to vždycky jsme dělali jako vždycky. Ale ve smyslu... Hele, mě tam přijde, jako kdyby prostě teď opravdu padal nějaký starý program, ale který jsem byl dán jakoby vložen zdrojem nebo nějakým způsobem. Jo, prostě tady byl jako takový, jakoby, nechci používat slovo ovce, ale prostě takový vždycky jsme dělali jako vždycky. A že ten program teďkon jakoby se přirozeně bourá, padá, jo, protože už není potřeba, tak ho, dejme tomu, když to nazvu takhle, soubrz ze zhora ho prostě jakoby teď rušej. A následkem toho bude docházet k té zmatenosti, protože tady opravdu už nebude platit, vždycky jsme dělali jako vždycky, že fakt jak začnou padat, a jak jsem i před chvílí říkala, že začnou padat ty masky a že začnou padat ty pózy, tak ono to bude samozřejmě ve širém okolí, že to nebude jenom jakoby, prostě to bude všude. Takže se začnou dít jako, a oni už se ale dějou zajímavé věci a budou dít se zajímavé věci. Takže ta zodpovědnost určitě, ale tohle z toho mi přijde, že to fakt jako úplně, jako že tam jde ještě něco jiného. A mají ze zhora ještě pro nás tip, jako podporu, pomoc, jak nebýt tolik zmatený, protože dějou se teď fakt takové věci a prostě jsem jela po ulici jako vždycky, že jo, a málem do mě najelo auto a člověk pak jenom kouká. Něco, co bychom proto my mohli udělat, když teda řekli, že jsme líní a že bychom se měli víc snažit, tak co proto můžeme udělat? Ale mi se tam ukazuje, že vlastně proto nic moc jakoby, až tak jakoby dělat jako nejde, že tohle stoje. Hele, poslali mi tam přirovnání. Když jedeš do myčky, štěnavý auto do myčky, teď sedíš vevnitř v tom autě a máš zadělaný auto a teď ta myčka se spustí, teď ti to tam začne a teď ti to tam kartáče, teď tam takhle lítáš v tom autě, pak si to tam suší různě a pak z té myčky vyjedeš. Takže v tomhle z tom procesu my jsme, mě se ukázalo, že my jsme v tom uzavřeném autě a tady zvenku se prostě děje tohle z toho. A buď já si tam dám pohodu cigárko, pustím si hudbu v té myčce a budu to prostě, jakoby nebudu se s tím stresovat a prostě to nechám, i když to tam se mnou takhle clouma, nechám to nějak doběhnout, proběhnout, jenom si prostě řeknu, jo, dobrý, teď se mi uzrcátka, teď to jede podvozek. Takže tímhle s tím způsobem jako přežít. Mně se fakt neukazuje,
Víte co, nebo víš co, já jsem první člověk, který bude vždycky hledat zkratky. A to je moje životní téma, trpělivost a čas, božský načasování. To je jako téma mé téma letošního roku, trpělivost, žít tady a teď, protože to mi přijde, že se mi všechny věci dějou, proto aby mi to k tomu jakoby opravdu, už nemůžu říct přinutili, ale aby prostě už to začíná být natvrdo. A takže já jsem opravdu člověk, který bude první hledat zkratky, jak to a jak to rychle vyčistit a jak tady to udělat a aby to bylo prostě co nejkratší. Jo. A opravdu celý rok mi posílají i takové situace, kde který já nemůžu vůbec, nemůžu urychlit a naopak mně přijde, že jako opravdu jsem přinucena prostě sedět a čekat a koukat a prostě fakt. A jako tak krásně mi ukazujou, že byť jsem Bůh, tak jako tady na děvče. Takže tímhle s tím způsobem takhle prostě bych to asi k tomu, no, to asi všechno, jo, prostě myčka. Čekat. Nechat si to prostě hezky omejt. Já se omlouvám, že se celou dobu směju, ale i když jsou to docela vážná témata, ale mě opravdu baví to vaše podání toho, že to jde z lehkostí, že vlastně jako nejde úplně o tolik moc, přitom jde skoro o všechno. Pravda, a mě, já nevím, co to je za hlášku, že neberte život příliš vážně, stejně z něj nevyváznete živý. A teď to je to, co jsem říkala na začátku, žít život v radosti a v lehkosti. Ono totiž, my máme tendence brát všechno velmi vážně, ale velmi vážně. A jako seriózně a důležitě a i ten svůj život a hlavně sebe bereme velmi vážně. A ve chvíli, kdy tohle člověk pochopí, že vlastně stejně nic, že se nestane nic, co by se nemělo stát. Prostě tady jako se nedějou random věci, všechno to je naplánovaný, jako jsou tady různé možnosti, jsou tady různé cesty, je to jeden velký orloj, tady prostě něco změním, ale už je ta možnost tady byla připravená, jo? Tady se nestane něco, co by se stát nemělo. A naopak tady se vždycky určitý věci se stanou, ať se děje, co se děje. No tak se s tím budu stresovat. Jo, jako dopředu budu se prostě, a je to asi 14 dní, 3 týdny zpátky, kdy mě přišla velmi zajímavá informace, která mi ale hodně pomohla. Je to hloupost, jo, ale přišla ke mně věta, dokud se to nestane, tak my nevíme. Jo, mluvila jsem, měla jsem konzultaci s klientkou, něco jsme tam řešili, podobný téma, a já najednou říkám, hele, dokud se to nestane, tak my nevíme. A to je ale pravda, že tahle věta mi jakoby hodně skliňovala. Protože při tom strachu, který teď zažíváme, tak máme tendence vytvářet šílený scénáře, katastrofický scénáře. A já vždycky, když se mi to tam začala rozjíždět, a už jsem byla pomalu, já nevím, někde Hitchcock, tak jsem si vždycky řekla, počkat, dokud se to nestane, tak my nevíme. A to bylo jako, to byl balzám na duši, to mi tak jako neuvěřitelně sklidnilo. A hned jsem se uklidnila. Ten první týden opravdu bez meditace ani ráno to nešlo. Ale pak už následně tímhle s tím způsobem mi stačilo si jenom zvědomit, že dokud se to nestane. A musím říct, že bylo úplně úžasný pozorovat, jak se mi mění realita před očima. Mně přišla SMS-ka, já byla úplně vypsychovaná. Bylo naprosto zřejmé, že to bude průser ta SMS-ka. Jo. Se sklidnila, dokud se to nestane, a tak my nevíme. Ve chvíli jsem začala úplně vlastně jinak se cítit, vibrovat, pro normální lidi myslet a kouknul na SMSku a tam byla naprosto úžasná zpráva, kterou jsem neměla ani šanci před 5 minutama jako jí tam mít a vidět. Takže tímhle s tím způsobem je, jako ta obálka, tam je dopis a dokud já prostě neotevřu, dokud se to nestane, já prostě nevím. Ale záleží na tom, s jakou energií do toho půjdu. Ale i tam může být šílený průsel, ale ve chvíli, kdy já budu v tom klidu, tak ten průsad uvidím úplně jiným způsobem a ty možnosti se tam prostě najdou, to bude celý otevřený, ta situace, ten proces, takže je to opravdu o tom strachu, takže pracovat s tím, no, ale to chce čas. Já vám chci poděkovat, protože tenhle rozhovor s váma jsem si neskutečně užila a děkuju i za tu lehkost bytí, která nám někdy schází, když zabředneme do těch našich každodenních, jak to říct slušně, problémů. Je něco, co byste ještě chtěla, nebo vaší bytosti něco divákům zkázat nakonec?
Vlastně ne. Já jsem takhle spokojená, jak to moc krát děkuju, bylo to úžasný, když teda jste toho moc nenamluvila, protože já pusu nezavřu. Nevadí, nevadí. Děkuju moc, bylo to příjemné. My taky moc děkujeme a ať se máme báječně. No, to teda.